Ahoj, je tady ještě další release od Reeboku. Nejdůležitější část jsou tyhle ty instapumpy. Fary. V hodně fresh barvě, taková tyrkysová, fialová a zelenkavá. Už jsem o nich mluvil, o ty technologii v několika videích, takže tady už to zmiňovat nebudu, tak si to projděte. Je to u starších modelů. Ve zkratce, tahle ta část se napumpuje, aby vám tam spevnila botu, nohu. Tady je úplně tenoučká část podrážky, spevněná karbonem. Vlastně ta bota je hrozně lehká, pohodlná a přitom ohebná. S tím přišly zároveň takovéhle tepláky, které jsou teda asi pánský, ale podívali jsme je na Charlotte. I na holce budou vypadat dobře. Je hodně barevný. Barevně k ním pasujou vintage ventilátory, Reeboky, tenisky, který ale v Česku vyjdou až za půl roku, ale kdyby už někdo měl zájem, tak se dají ventilátory v OG barvě pořídit na zahraničních webech v Evropě. Pak je tady taky dedámský lehký triko s krátkými rukávama, rozšířený trošku výstřih. Je to z nějaký sportovnější řady, takže tady je takový Reebok logo, to sportovní, ale ne klasik. Tak je tady dámská mikina, ta je PAM, takže tady je logo PAM, jinak mikina je z úpletu, ale je taková hrozně jemňoučká a lehká a asi to bude takový crop top, že to nebude úplně do pasu, ale končí to těsně nad pasem, taky focení na Charlotte to uvidíte a tady ještě kapsa. A troje letíny. Takový mix z různých řad Reeboků, některý jsou sportovnější, některý lifestyleovější. Asi se na ně přijďte podívat na cenu vážnou, protože nevím, co na letínách je důležitý popsat a co nepopsat. Tady je takový ten hladký materiál. Vlastně u všech je to takový ten hladký materiál. Asi úplně klasický letíny bych řekl. Takováhle barva. A poslední. Takováhle. Takže se přijďte podívat, anebo dneska bude tohle všechno na snapbacks.cz. Čau.